Toto je podcast, ktorý vám prináša portál Refresher. Ja som Čoje a najbližšiu približne hodinu sa budem rozprávať so zaujímavým hosťom prevažne o jedle. Ak vás podcast baví a tešíte sa na každú novú časť, môžete nás podporiť tým, že si predplatíte prémiový obsah na refresher.sk/plus a použijete pritom promokód podcast všetko veľkým. Prvý mesiac predplatného tým získate za polovičnú cenu. Lukáš Hejlík je český divadelný a filmový herec a zároveň jeden z najaktívnejších foodblogerov v strednej Európe. Je autorom projektu Gastromapa Lukáše Hejlíka, v rámci ktorého mapuje pozoruhodné podniky a osobnosti po celej Českej republike. Po úspešnej knihe vychádza Gastromapa momentálne ako podcast na pokračovanie a mne je veľkou cťou, že po mnohých napočúvaných častiach Gastromapy sa môžem s Lukášom porozprávať aj v mojom podcaste. Vítaj, Lukáš. Ahoj. Ja musím vysvetliť najprv poslucháčom, asi počujú nejaký menej tradičný zvuk, na ktorý nie sú zvyknutí, že toto nenahrávame v štúdiu Refresher. Ale táto príležitosť urobiť s tebou podcast prišla tak nečakane a tak ako keby bola neodmietnutelná, neprepásnutelná, že som si postavil štúdio u mňa v robote, v mojej agentúre, kde tu teraz večer sedíme. Dali sme si večeru. Byla skvělá. A ideme sa porozprávať o jedle. Ako to máte teraz v Čechách s covidom a s podnikmi? No, tak nevím, kdy to budeš vysílat, ale... Mezi Vianocami a Silvestrem. No a tím chci říct, že každý den jiná, jo, že jo? Okay. Ale ne, teďka vlastně jdeme do 3. zavírání po, dá se říct, docela nepochopitelným otevření na 14 dnů, kdy sice podniky dostaly šanci se nadechnout, ale vlastně to byl jeden takový jako hluboký nádech, aby zase přišel výdech, no. Takže tam byla asi otázka, jestli vůbec mělo smysl otevřít, teď myslím na asi celostátní úrovni, ale když jsem se ptal, protože každý jako samozřejmě jako byl zdrtanej, naštvanej, asi bych použil hustší slovo, tak říkám, ale hele, byli jste jako rádi, že z těch 14 dnů fungovali nebo ne? No jako byli, protože lidi chodili a já si myslím, že vlastně já jim úplně rozumím, protože jako otevřít podnik znamená se na to nějak připravit, navařit, nazásobit a zase to pak třeba bohužel jako neprodat a vyhodit, no to snad ne vyhodit, ale je to jako komplikovaná operace, kterou si asi málo kdo třeba umí představit při nějakým tom plánování, ale já si myslím, že to je i důležitý z pozice toho, že když vidíš, že za tebou přijdou v těch 14 dnech lidé, kteří jsou napůl vystrašení, napůl unavený, napůl, no to už nejde napůl, tak na třetinu naštvaní, zuřiví a zklamaní a stejně přijdou. Tak je to dobrý signál toho, nebo minimálně ti to dává naději, že se třeba budou zase vracet, až to půjde. A to je podle mě strašně důležitý. To je super. A tie podniky, ktoré ty teraz máš zmapované nielen v Prahe, ale po celej Českej republike, tak tam už akoby sa prejavuje, že povedzme, že majú to niektoré už aj za sebou, alebo ešte stále sa držia? No jako ano, někteří to mají za sebou, ale pořád těch obětí jako není tolik. Včera se stalo, takže třeba to už bude před týdnem, jo? No prostě teď je čerstvá záležitost, že v Brně skončila poměrně slavná fine diningová rybí restaurace Kojši, která byla prostě 12 let na trhu. Byla to taky nejdražší hospoda v Brně, jo? To je nutno říct. A bylo to velmi, přesně jsem říkal, wow, tak mám jet za Jankem a natočit jako rychle o tom podcast. Ale byl mi jasný, že do večera to bude úplně jako v médiích jako nejvíc, no dokonce to bylo i na DVTV, což je u nás jako velmi událost, to byla úplná událost, protože média samozřejmě to jako vítají, jo, prostě je to oběť, jo, a v tom gastru, který je asi bohužel teďka takový nejkomunikovanější otloukánek, jo, tak to bylo blbý, no. Já jsem teda i z kulturního sektoru a ten teda ještě otevřenej nebyl. Ty vlastně máš jakože skúsenosť z dvoch najpostihnutejších v podstatě odvetví. Jo, no. Ale my jsme vlastně na tom ještě hůř, takže my se teďka řídíme tím systémem, který se jako u nás vtipně jmenuje PES a čekáme v kultuře na 2 a 1, to znamená nečekáme, jako to je tma na konci tunelu, že jo. Takže já se sám třeba jako snažím aspoň v rámci nějakého svého působení na lidi prostě apelovat, ať to jako nepodceňují, ať se s tím jak zvládneme posunout a je mi úplně jasný v tom, jak se to u nás jako komunikuje, jak jako všichni remcají, stěžujou si, dezinformace to válcujou, jako jasně, tohle je fakt celosvětový problém, ale aspoň jak jsem to se snažil sledovat, u nás to byl fakt teda vygradovaný.
No nevím, jako hodně se bojím jako očkování. Bylo úžasný sledovat třeba u vás jako tu celostátní, jako to testování. To je věc, která by se měla u nás připravit už na očkování, nic se neděje, zatímco prostě vidíš, jak v Německu už se staví v halách jako očkovací buňky a že mimochodem se i pracuje na nějaký osvětový kampani k tomu, protože hele, to je jak v hospodě, nespokojený host to vytroubí 100 lidem, spokojený to řekne 3 lidem, takže prostě dezinformace se šíří skandálněji, jo. No v týchto dňoch, keď vlastne vidie tento podcast, ako to mám teda naplánované, tak by akurát malo začať v Európskej únii masívne očkovanie, na čo teda ja čakám a dúfam, že to prebehne tak, že na Slovensku zatiaľ ľudia sú takí, že neviem koľko, že málo percent sú ochotní to podstúpiť, čo zase na druhej strane si hovorím, že aspoň sa tam nebudeme tlačiť v tých radoch a potom teda keď možno im dojde teda, že to je na niečo dobré. Poďme na príjemnejšie veci. Jasne. Poďme sa dopracovať k tomu súčasnému stavu gastronómie tým, že si porozprávame o minulosti. Ako si sa dostal k láske k jedlu? Jo, tak jako úplně láska k jídlu, to je otázka, protože kdybych třeba řekl, že jako dítě, tak asi ano, ale rozhodně to bylo jako na to, co teďka současně nesnáším a to je prostě objem. Takže já jsem jedl hodně. Třeba na střední škole, což jsem nikdy nikomu neříkal, jsem chodil na 2 obědy. Že jsem chodil ve škole a ještě na takový ten na černotu, tedy my jsme měli ještě stravenky, o kterých jsme nosili na rtu a já jsem chodil tak nějak na černo, vždycky jsem se tam nějak vpašoval a pak jsem chodil k babičce, takzvaně ke stárke, kterou jsem měl o 2 kilometry dál, a takže dejme tomu o hodinu jsem jet druhý oběd, jo? Takže to bylo strašný. Jako. Čakal som inak na zmienku o babičke, lebo to je veľmi časté tie korene, že akoby, že tí starí rodičia, že tí rodičia, oni sú zdroj takého toho nevyhnutného jedla, že človek proste musí jesť pre obživu a zarábajú, čiže akože neviem, aj navaria, ale teda, že je to taká tá praktická nejaká stránka a tí starí rodičia sú ako keby takí tí, čo to vypiplajú, čo proste s tou láskou, to tým vnúčik. Aj ešte navyše uvaria to, čo vidia im na očiach, pretože doma to často býva tak, že proste toto je na večeru a buď to zješ, alebo neodídeš od stola. Ale to podle mě nevzniklo tím, proto my dneska říkáme babičina svíčková, babičino tohle, babičino a vstoupilo to i do světa reklamy. Já si myslím, že spousta lidí už nesnáší slovo babičino, domácí, naše. Na Slovensku slovo poctivé. No poctivé, ano, tak to je jasný. Lokální a sezónní, ale já si myslím, že to vzniklo spíš tím, že babička není nejlepší kuchařka, ale babička nás prostě nejvíc rozmazluje. Máme ty přísný rodiče, kteří se o něco snaží, marně, a pak je prostě ta babička, která už ví, že to nemá smysl, že si ho prostě toho Lukáška v mém případě rozmazlí. Takže já jsem tady po tom druhém obědě vyřízený upad do limbu, spal jsem 2 hodiny, babička mě přikryla dekou, vzbudila mě 2 houskama namazaným máslem a bílou meltou jako kávou. Jo. Jako Olovrant. Jako přesně, takže jsem se na tu svačinu, pak jsem se odplazil domů, díval jsem se na televizi Nova, připomínám, to byly krutý 90ky a nevím, no, do večera a pak jsem tak zase vyžíral lednici. To nebylo žádný gurmánství, ale tomuhle jsem holdoval a pokud bych měl odpovědět na to, kdy jsem se o to začal zajímat, tak to bylo poměrně pozdě. Stejně tak, ale to já jsem takový typ, který se pro něco vždycky natkne později. Takže taký late bloomer, jak se hovorí po anglicky. Prostě to není jako, že bych jako byl, že můj otec je šéf kuchař, to vůbec, naopak. A malo to spoločne niečo s tým teda, že ako herec, že si možno, že aj viac cestoval, alebo teda, že bolo praktickejšie sa nájsť niekde vonku v reštaurácii, než si to proste doma varí, lebo akože času je menej, hráš po večeroch, alebo skúšaš celý deň. To jo, ale myslím si, že jako já jsem to měl paradoxně po nějakým rozchodu, kdy jsem si začal vařit trošku sám, a když jsem se nějak přestal spíš bát vaření a najednou mě to začalo zajímat a pak přesně se stalo to, co říkáš, že jsem začal cestovat a mě najednou začalo bavit to, že v kdejaký, a teď nechci říct slovo prdeli, takže jsem ho řekl, najdeš něco, co jako překračuje stín toho města a to mě začalo fascinovat o tom jakoby říkat a spousta, no myslím si, že dobře, první 3 roky tomu vlastně nikdo moc nevěřil, jo, že jako wow, to není možný. A Praha byla strašně pragocentrická, jakože co bych kde našel, jo. To nevím, u vás bude možná jako podobný, že si typuju si, jo, ale zas tak rozdílní nejsme, že si třeba, i když já třeba vím o dobrých podnicích, teď
v Banský Bystrici, v Prešově, no u nás ten, v Košiciach. U nás ten vývoj išiel tak, že ako to ja vnímam, že najprv to bolo také, že v gastronómii podnikali takí tí klasickí podnikatelia, čo proste to nemali moc ako nejakú veľkú lásku. A potom ako keby, že ľudia, keď sa začali vracať zo sveta, že neboli to ani tak ľudia z Bratislavy, že kľudne to mohli byť aj ľudia z východného Slovenska, ale otvorili si, že niečo, čo zažili vo svete, keď tam žili, zistili, že to je skvelý koncept, že to je super jedlo, dá sa to relatívne jednoducho pripraviť a že je to medzi ľuďmi veľmi obľúbené. Otvorili si to v Bratislave, lebo tam tušili ten trh, že možno aj veľkosťou ten trh, možno aj také tie otvorené hlavy, že proste skôr ľudia v Bratislave akoby boli takí tí pôžitkári, čo sa išli najesť aj preto, aby niečo objavili nového. No a potom sranda, že vlastne v tých ďalších rokoch, a teda tých posledných rokoch už si toto všímam, že aj do ostatných miest po Slovensku. A dokonce čoraz menších, čo je teda sranda. A dokonce si myslím, že i po ekonomické stránce má mnohem větší smysl otevřít si něco nadstandardního, přesně co překračuje ten stín na menším, ale klidně regionálním, ale klidně i menším městě. A nádherně to ukázali jako kavárny s výběrovou kávou, ta třetí vlna, který se tak říká, která u nás měla neskutečný boom, stejně jako je teďka u vás. A najednou to ukázalo, že pokud to nebude opatrný, takový to, a teď já budu střílet na Previdzu dobrý, jo, nebo na Nitru dobrý, jo, a pokud se jako lidi nebudou vymlouvat a fakt přinesou něco přesně, co říkáš ty, že jako hele, tohle teďka jede, proč to vlastně u nás nemít, tak se pak najednou stane, že do toho města budou ty lidi jezdit kvůli tomu. Jo. A to je ve výsledku věc, kterou já jsem začal dělat, že najednou kvůli mě vlastně lidi začali se hejbat jako po Česku na začátku ne moc, a teď už docela jako dost. To je tak fascinujúce, že vlastne tá tvoja gastromapa, že vlastne zaberáš celé Čechy. Aha. Že toto napríklad ja by som v živote nestíhal ani maximálne, takže v lete, keď človek tak trošku cestuje po tej krajine niekam na chalupu, tak cestu dá čo dá. Aj keď už sú také prípady, že sadem do auta a idem povedzme, že hodinu alebo hodinu a pol do nejakého 150 kilometrového mesta vzdialeného na hamburger alebo niečo podobné. A teda ako vznikol Lukáš Hejlík ako food blogger? Tak v Tatranský Lomnici chtěli mít Michelina, takže... No jo, aj viem, čo myslíš. Potom, keď sa budeš najbližšie chytiť do Tatie, tak pre teba mám potom tiež tip ďalšie podniky. No, hele, moje hlavní výhoda je, že já prostě cestuju s divadlem. My jsme... Moje listování, což je moje jako divadelní company, odehraje 800 představení za rok. A to je přesně ten důvod toho, proč já jsem jako... To je super. Ale my hrajeme Trebišov, Michalovce a takhle, že my jezdíme i jako až takhle daleko. Takže aj Slovensko máš to pochodené. Vždycky v říjnu jsou Dny české kultury a to pořádá tam nějaký český spolek žijící v Košicích a přesně nám dělají takové turné a to bylo mimochodem neskutečně vždycky skvělý. Ale chci říct, že my hrajeme po celé zemi a to je přesně vlastně ono, proč já jsem v horách a proč já jsem opravdu leckde. Mimochodem je to jednoduchý. Tam, kde nemám podniky na gastromapě, tak tam zpravidla nehráváme divadlo. Okay. Ale něco to znamená, protože vlastně já vlastně dneska vycházím kompletně z typů lidí. Jo? Na začátku jsem strašně jako sám do toho... Úplně jsem se nořil a hledal a strašně jsem si rešeržoval a dneska jenom mi denně prostě přijde 5-10 typů. Každý den, to je fakt jako, je to masakr. A je to tak, že mimo Prahy, že človek tak ako keby občas tak blahosklonne tak si trošku zníži tie nároky a povie si, že je to autentické, je v tom ten kolorít takéhoto malého mestečka a tým pádom akoby, že nemusí to byť úplne, že taká kvalitná kuchyňa, alebo už tam akože fakt sa dá povedať, že minimálne teda v tých väčších mestečkách sú také podniky na úrovni. Jo. Tohle se dá určitě odstupňovat, že někdy z toho si fakt sednu na zadek a řeknu wow, tak tohle je věc, ze kterou by se prostě nejenom v Praze nikdo nestyděl. Jo? To je třeba Piccola Schumperk kavárna, která prostě, kde byli prostě hosti z Berlína, jenom protože o tom slyšeli, že to jako je jakože wow. A ve fine diningu je to Entrée Olomouc, teď je samozřejmě Přemek Forejt exponovaný díky Masterchefovi televizní soutěži, ale dělá to tam takhle už dlouho, jo. A takových konceptů vzniká hodně, ale třeba dneska přesně jsem byl jako na malém městě, okresním městě a na vesnici, jo. A jasně, tak člověk přimhouří oko a ocení to, že to opravdu někdo dělá takhle na vesnici. Ale já to samozřejmě napíšu, že tyjo, super, oceňuju snahu, dobře, ale příště bych dal pryč ty fotky jídla ze stěny a zkrátil bych menu na půlku a nebojoval bych na cenu, když vedle vás je pizza a kebab. Takže dáváš takéto praktické rady tým podnikom. A dělal by si, že když dáš takovouhle jako konstruktivní kritiku a já jsem jako
já to píšu pozitivně, jo? Já vlastně jim chci pomoct, a nechci jako nějak pochcat. Takže když dáš už trošku konstruktivní kritiku, tak jako neumějí furt ty podniky moc přijímat. Jo? Jaký to, ale a už hledají jako důvod. Ja. Že tieto podniky, keď ty ako nejaký cestovaný foodbloger a podcaster nejakým spôsobom, akože im dáš tento feedback, tak pre tie podniky, akože, že je to niečo, čo majú aj od tých ďalších ľudí, alebo ako keby, že si tam ty jediný taký ten, no určite nie v tých preflaknutých, tam jak cestujú teda ľudia aj z toho Berlína, ale teda väčšinou priemerný podnik, že záleží mu vôbec na tom, aby proste ťa vypočul, keď si jeden z 10, pričom tí 9 ostatní sú proste bežní zákazníci, pre ktorých to je dosť dobré? Máš pravdu, že tohle jsem si uvědomil přesně dneska, když jsem na té vesnici mu takhle začal normálně jako říkat ten feedback a vlastně jsem mě ani neptal. Ty si vlastně cestou z Prahy vlakom do Bratislavy sa zastavil na 2 miestach, kde si vystúpil. V Kolíně. Wow. To Kolín je takový úzel, kde Metropolitan vždycky zastaví, takže jsem říkal, a já tam zóna potřebuju a teďka se mi to hodí do takového projektu, který v lockdownu připravuju, tak jsem říkal, jo, půjdu se tam podívat a byl dneska poslední den, že jo, v Česku otevřeno, takže jsem jako toho využil. A přesně jsem to na něj vysypal a udělal jsem to proto, že jsem si myslel, že by mu to za A mohlo nějak jako pomoct a za B, protože to stejně budu vlastně psát. A pro mě, a to už vím, je jako dobrý to zmínit, ale chci to i po lidech, jak jsem to už tady zmínil, chci, aby vlastně nechávali jako nějaký feedback osobně, než jako škodili na internetu. No jo. A teraz, sorry, jsem ti skočil do reči, že teraz si mal nějaký feedback na toho člověka. Jo, tak jsem to na něj jako vysypal a pak jsem jako říkal, teď jsem mě ani neptal a já jsem mu dal téměř seznam, jako. Ale já bych to nedělal, kdyby se mi to nelíbilo. Kdyby mě ten podnik jako nebavil, tak řeknu děkuju, zaplatím a jdu pryč. Jo? To, a i v tom druhém. A tam se mě vyslovně ptala slečna, která jako její podnik spíš stojí jako na pečení. Měl jsem kremeš. Já jsem v hlavě. To byste nevěřili, u nás to zase tak oblíbený dezert není. Toto inak musíme tiež potom prebrať, lebo mám tu aj otázku na také, že spoločné gastronomické dejiny a potom jak sme sa rozvíjali ďalej. No ale... Čiže kremeš v Čechách je teda udalosť. To je, hele, ne, no jasně, ale neznámá věc v kremeš. Takže já a skoro bych řekl, že když vyjmenuješ 3 hlavní dezerty, tak tam kremeš bude, ne? Jako... No jo, možno veterník, to ještě to poznáte, hej? Dostaneme se k tomu. To je náš, jako, to je naše jako číslo na veterník. Ale jo, takže neměla úplně dobrý kafe. Ale ptala se mě, jak mi chutnalo, jak jsem říkal, nechutnalo, no. Mělo takovou divnou pachuť a flat white by potřebovalo mít o 30 ml. Ale už jako taky nejsem takový kafínaci, tak bylo jasný, že v Kolíně jí to funguje. A to je přesně to, co ty jsi říkal. Když jako 9 z 10 jí to bere, tak fajn, ale pořád tvrdím, že v Kolíně je jako místo i pro nějakou kavárnu, která může dělat super kafe. Protože každý, kdo přijde na to sladký, si to kafe dá. Sranda, no, že tam vlastně ty ľudia teda prestupujú, že to je taký nějaký úzol, či? No jo. Je to stanice, kde se staví téměř vždy, ještě víc v Pardubicích. Okay. Pardubice téměř vždycky a Brno, pochopitelně. Poďme na ten vývoj tej českej gastronomie, ktorá vlastne do veľkej miery je československá gastronomia, respektíve, že po ten rok 92, neviem, či teda sa dá hovoriť o nejakom takom vývoji, o ktorom si môžu nejakí foodies veľmi pokecať, lebo tak ľudia, keď spomínajú na tie časy, tak každý hovorí tú domácu stravu, že proste, že hej, že to bolo všetko super, ale tie reštaurácie, keď človek vidí občas také tým strojopisom napísané tie klasické rovnaké jedlá, tak akoby, že skôr má pocit, že sa vtedy jedlo kvôli tomu, aby sa proste nasytil delník a dal si potom nejaké pivo a teda, že nebol to nejaký veľký nárokoch. Ty si spomínaš na tieto časy nejakým spôsobom ešte, alebo akože aj tak spätne ich reflektuješ? Tak to víš, že si vzpomínám, protože sice jsem o tom nepřemýšlel, ale pamatuju si, co jsem jakoby jet. Mimochodem u mě je úchylka, že já se vždycky pamatuju, co jsem jet. Ale zvlášť teda od té doby, co o tom píšu, takže si to pamatuju vesměs 7,5 roku zpátky, jako řekl bych téměř, že když na mě vystřelíš město, tak já ti řeknu, co jsem kde jet. Nějaká divná, zvláštní autistická porucha. Tak ale to je dobrá vloha pro foodblogera. Jo, to jo. Ale pamatuju si to přesně i jako dítě, jo, že co se jedlo a přesně ty bujarý 90, který jsem vzpomněl, kdo ví vlastně, co napáchalo víc škody, jestli vlastně jako, nechci říkat jako komunistická
školní jídelna, která je dneska strašně trendy. Myslím, jídla ze školní jídelny se nám vrací perfektní. Podívej, my jsme před podcastem jedli. Jsme si objednali z Bistronomy. Měl si úplně jako krásně dekonstruovaný segedin. Segedin, přesně. A hned to vypadá dobře. Já jsem měl komponenty, které vlastně taky všichni známe. Jo? Když je tam hovězí, šťáva, v podstatě kaše a cibule. Akorát to byla jako cibule plněná trhaným masem, který prostě měl nějakou šťávu. V té šťávě to krásně leželo, takže to chutnalo vlastně jako, já nevím, šťáva třeba z hovězích líček a kaše bylo prostě jemný pyré. Toto som premýšľal, že ty si docestoval večer do Bratislavy a teda, že niečo zjedzme, predtým, než budeme nahrávať, tak som rozmýšľal, že človek, že ešte teraz tesne pred lockdownom tvrdým, keď akože máme síce nejaké donášky, tak že podniky nejako fungujú, ale že človek, že čo také, akože by som ti nejak tak toto. Potom som sa vykašľal na to, že ti tu teraz budem akože s nejakou slovenskou gastronómiou ťa tu nejak, že jednak však ty si mal aj manželku zo Slovenska, nie? Čiže nie si úplný outsider v tomto. No a napadlo mi tento podnik Bistronomy, ktorý vlastne vznikol, myslím, že už počas covidu, ako taký príklad toho presne, že za mňa sa tu udialo v Bratislave niečo, čo sa v Prahe udialo, ako to ja vnímam ešte o trochu skôr, že tieto tradičné a ľudové jedlá, ktoré ty si teda povedal, že sú zo školskej jedálne, ja hovorím kľudne, že aj z takých tých hospod proste niekdajších. A zrazu to proste ľudia, šéf-kuchári k tomu pristúpili s takým nejakým twistom a dokázali to urobiť tak, že proste, že sú nadšení komplet všetci od ľudí, ktorí proste neriešia žiadne trendy ani žiadne, neviem, hipsterské, neviem čo vymysli. A skrátka si to pamätajú z tej minulosti a na druhej strane aj takí tí ľudia, ktorí proste dávajú pozor na to, že čo v tom jedle sa odohráva. Souhlas. Takže a toto v Prahe sa, to tam akože vždycky bolo, alebo tiež to bolo tak, že v tých 90-kách napríklad, že to nejakým spôsobom... Třeba jako tenhle návrat k tý, jak já říkám, klasice, to, že prostě restaurace otevře a její hlavní jídlo zní kuře na paprice, a nebo čočka na kyselo, a nebo největší highlight je teďka koprovka. To je u nás, hej. A kulajda a takovýhle věci. To trvá tak poslední 3 roky. Okay. A jsou to velmi často přesně jako kuchaři, kteří i v tom fine diningu byli a vrátili se jakoby k jednoduchosti, ale tu rafinovanost oni do toho dostávají. Jo? Takže já si pamatuju, že jsem psal článek o tom, kam na kuři na paprice, tak jsem si od každého nechal poslat postup, no a to samozřejmě nechceš doma vařit. Jo, takže to není takový to, jak to známe, že... Takže ty si doma napísal do podniku, že pošlete mi recept, jo, to jsem psal pro časopis Food, nebo pro časopis Gourmet, a to jsem nějakou rubriku, kterou už mě mrzí, že nedělám, protože to bylo zajímavý. A pak přesně jsem takhle psal kulajdu, jo. A tam najednou vidíš, jak se to začíná lišit, no, takže to taky logicky jinak chutná, no. Ale to pak jsou věci, kde se jako nevyskytuje mouka, což u nás je vlastně, když slyšíme kuře na paprice, nepředstavitelný. Jo, to je teďka jako velký trend a to mě baví, jo, takže takový ten návrat k tomu na jednu stranu normálnosti, to je přesně to, co ty říkáš, a je to směr a vlastně lidi z toho nebudou tolik vyukaní, jakože ježišmarja, tady je 10 cizích slov, já to vlastně neznám, jo. A pak jsou spíš překvapení a řeknou si, jo, tak to je ale pěkný segedín, ty jo, tady nemám vlastně ty okraje tučný, jako co tam plavou, vlastně víc to tučný maso, a ty jsi to měl vlastně, co to bylo, krkovice podle mě vlastně udělaná. To jako... bylo velmi chudé, velmi príjemné, jemné. A čo sa teda udialo v tej gastronomii v tých 90. rokoch? K čemu jsme se teraz museli vrátit vlastně? To já úplně nedokážu posoudit, protože jsem to nasledoval nějak jako s nějakým větším zaujetím, ale ty si sám řekl, no to tehdy byli takový ty podnikatelé, a i proto je gastro otloukánky, jo, protože v povědomí lidí jsou to pořád takový taxikáři a mafiáni a baroni z 90. let. Čo si potřebují utopit daně a... Jo, takže přesně u nás, když jako se zavedlo EET, tak si říkal, jak budou umírat podniky, protože to v nich jako udělá čisto. To bylo to EET, bylo vlastně povinné to, čo byly u nás registračné pokladnice. To je přesně ono, to je vlastně ono. Jo, a najednou vlastně nikdo neskončil. Ale asi pravda, jako vyčistil to nějaký trh. Že možno sa tým pádom vymenili, že konečne ako keby, že ten priestor začal byť voľnejší pre ľudí, ktorí v tej gastronomii im išlo aj o niečo iné ako... No, ale chci říct, že to z těch 90. mělo takovou tu nálepku, takový tý nižší podnikatelský mafie, jo, takový tý jako pán je hospodský, tak ten bude mít miliony, jo, ten tady odrbává lidi. Proto jsem to přirovnal k taxikářům, nechci si jich dotknout, třeba se to zlepšilo, ale no, nevím, jak je to u vás, myslím, že si mi psal ve správě, ať do reči pešky. Ja som ti písal základnú vec, čo ja nepochopím, že jak ešte stále môžeme mať v Bratislave, že keď si zobereš taxík na ulici, tak ťa strašným spôsobom odrbe a dá ti tam takú taxu, že platíš, že prešiel si kilometr a zrazu pozeráš na 15 eur na taxametre a myslíš, že čo sa práve deje.
A toto napríklad, že v Budapešti, a myslím, že aj v Brne to tak funguje, že teda čo som ja zažil, že hoci kde si zastavíš taxík, tak cena je stále rovnaká a je to proste nejak prikázané, jednotné, neviem čo. Jo, to jsou takový ty, že pokud je to v nějaký zóně jako centra, což mají většinou regionální města, to mývají hodně u nás, takový to, že pořád za 99, pokud je to v centru a takový, no. No jo. Jo, a naspäť ku gastronomii. Čo je vlastne typická česká gastronomia? Na Slovensku, to ti len tak ako keby prihrám tak možno na úvahu, že my tak máme taký väčší spor o to, že čo považujeme za slovenské ľudové jedlá a čo sú naozaj slovenské ľudové jedlá. Lebo keď sa spýtaš Slováka na ľudové jedlá, tak ti samozrejme povie brinzové halušky, ale zase na druhej strane, keď proste vydáš sa po Slovensku, tak nikde neuvidíš toľko pizzerií ako proste v čoraz menších a kľudne aj takých tých najmenších mestečkách. A všade proste ľudia jedia kebab, vypražený syr. Že to vlastne dlho, ako keby, že ja si pamätám tie doby, keď sadneš si do reštaurácie na nejakom novom mieste, v živote si tu nebol, nevyznáš sa tu, dáš si vypražený syr, lebo síce je to akože v princípe teda shit, ale aspoň tam proste na tom nebude nič nechutné. Že ako keby, že to bude syr proste v strúhanke opraženej. Tak v dnešní věrový době si může být jistý, že jako bys neměl umřít, protože to minimálně prošlo 180 stupňmi. A sranda, že tiež vypražený syr sa momentálne ako keby vrátil, že ľudia už že na to nenadávajú, že dokážeš si ho dať akože aj v super kvalite. Menej si ho objednávaš, lebo zase tu máš tie tradičné jedlá, ktoré sú úplne fantastické, tú kôprovku napríklad. No ale čo tým chcem povedať, že vlastne, že v Čechách to je ako? Lebo akože pre Slováka je, keď si predstaví typické české jedlo, tak vepšoknedl, zelo a svíčková. A myslím, že týmto aj končí. Potom sú tam také tie všetky jedlá, ktoré máme spoločné my, vy, Nemci, Maďari, samozrejme. Rakúsko-uherská kuchyně. Ale teda, že v Čechách, že tuto naše nejaké znalosti o vás končia. No vidíš, a já už jsem ti před chvilkou vyjmenoval jídla, co jsou nejvíc trendy a vlastně nebylo tam ani knedlo, vepřo, zelo a svíčková. Takže na tej koprovke jsme se zhodli, že to je... Koprovka a přesně kulajda, to je prostě... Já když třeba zvu cizince jako a chci mu ukázat české jídlo, tak kulajdu. To je jako skvělá, pokud jdeš jako tou těžší formou. Čo jako... to je presne kulajda? Ale kulajda je v podstatě koprovka jako polívka. OK. Ale teda... Je otázka, jak moc je zamáslovaná a přesně na úkor jakoby mouky. A smetanová, alebo? Jo, smetanová, hodně. Takže je to vlastně jako velmi jemná krémová polívka, kde jde ale kopr až nakonec, protože on funguje 2 minuty, pak ti zvadne a už je to jako hnusný v té polívce. A prostě přesně dává se tam ztracený vejce a hřiby a brambory, takže to je vlastně jako taková koprovka. Máme takto vlastne takú typickú slovenskú polievku Demikat, čo je vlastne brinzová polievka. Jo. Niekde ju robili úplne fantastickú a potom ju prestali tak robiť, že u Kubistu v Bratislave. Jo. OK. A to může být hrozně dobrý. Já si myslím, že vlastně brinza je jako úžasná surovina. Teď se u nás docela dost používá. Jsem ji jakoby měl, naposledy si to přesně pamatuju, kde jsem měl jehničí krk, k tomu jako marinovanou dýni. Bylo to docela podobný plating a myslím si, že i styl, jako je tady Bistronomy SK, tak tohle byla nová pražská restaurace Valmo a bylo fakt hrozně hezký a byly v tom jídle kuličky brinzy. A strašně to jakoby nastřelovalo, že ona je vlastně jako strašně slaná a teď to jde tak jako do kysela a má to vlastně strašně specifickou chuť, jo? Že vlastně z těch sírových chutí je strašně jako aromatická a to je fantastické. Bola tam tá brinza ako taká exotika, že akože slovenské niečo, alebo že je to už niečo, čo v Čechách už neriešite teda, že... Asi neřešíme, navíc jehničí krk byl z Rudimova, což je v podstatě, jak kdyby to bylo na Slovensku, protože to už je jako Luhačovice a tyhle kopce a to je taková strašně slavná farma na jehničí maso. Ale to byla jako super věc, no. A s tou se teď docela dost dělá. Přemek Forej, kterého jsem zmiňoval, s brinzou hodně pracuje a to je jako skvělá věc, takže tu polívku já jsem o tom slyšel a musí to být super. Čo je teraz vlastne v Čechách, čo sa týka tých tradičných podnikov s tradičným českým jedlom, tak ktoré ľudia musia určite navštíviť, keď sa teda otvoria lockdowny a budeme môcť opäť cestovať? No, kdyby to mělo být v takové jako šik podobě, něco v podstatě to, co jsme tady ochutnali Bistronomy, tak je to v Praze The Eatery, jako jídelná, jo, a zase přesně, ti otevírali kuře na paprice a mimochodem vede to kuchař, který vlastně měl michelinskou hvězdu v Alkronu, i když on tam byl jako head chef, on tam nebyl ten komunikovaný šéf kuchař, ale on byl ten, kdo táhnul tu kuchyň. A tohle je takový jako jeho nový podnik, to mě jako hodně baví. Pak jako mám hrozně rád v téhle moderní gastronomii Esku, která vlastně taky. To je vlastně český jídlo, konec konců oni jsou opravdu lokální, zatímco všichni o tom mluví, tak oni opravdu jsou. I to je důvod, proč je to tak
jako drahý. Na druhou stranu ty jídla, když si je přečteš, nejsou, no oni jsou český, ale není to jako nic, co znáš. Prostě to je úplně vymyšlený jídlo, ale ty suroviny jsou vlastně český, takže je to český jídlo. Jo? Ale potom se teďka strašně vrátilo a to se netýká vůbec Prahy, ale jako i regionu a to jsou prostě hostince, kdy se přesně jako vrací k omáčkám, protože to má to rakousko-uherská podobně dobrý jako francouzská kuchyně a to jsou prostě poctivý základy, teda nechybí, jako vývar, základ, zeleninový základ restovaný a pak samozřejmě jako používání másla. No. Ja som dokonca prekapený, že jedna časť tvojej gastromapy podcastu sa týkala takého toho cestovního hostince, alebo jak sa to nazýva? Zájezdní hostinec. A to je teďka úplně jako to chceš. Že vlastne miesto, kde ako keby, že ani neexistujú, že lokálni štamgasti, lebo je to vyslovene pre ľudí, ktorí sa presúvajú tade. A to vede třeba ale šéf-kuchař, který dříve národní tým, jo. A byl ako sa volá ten podnik? U Jiskru. Je to a tam jsem se dozvěděl mimochodem, že segedinský guláš je z hovězího, protože to byl sikulský guláš. To sme si povedali, keď sme jedli pred nahrávaním. Ja som si s bistromi objednal teraz segedin a ty si ma úplne šokoval tým, že vlastne do segedinu pôvodne nejde bravčové mäso. Lebo to je nejak sranda, že my vlastne v tomto akoby sa tak považujeme, že... Tak podívejte se guláš v Maďarsku. Něco vlastně docela jinýho. Ale je to jistý jakoby ten posun. No. Ale napríklad v tomto sa akoby, že my Slováci považujeme za takých akože ešte väčších insiderov kvôli tomu, že susedíme s tými Maďarmi, že vlastne tie ich typické jedlá akoby, že asi máme častejšie aj na stole. Ale bacha, máte zase docela, a to se nekomunikuje, docela dost i polský inspirace. Jo, to je pravda. Pyrohy. Jo, to je třeba věc, která se u nás vůbec nedělá. Ale vůbec. Lebo napríklad, kým u vás, teda ty si už párkrát spomenul kuře na paprice, čo sa to je vlastne jediný názov pre to jedlo u vás. A to je 100% Rakúsko, Maďarsko, presne. A mátovej slepice, pochopiteľne. No a my sme vlastne na level taký, že vlastne používame maďarské názvy, paprikáš alebo perkelt. Jo. A dokonca už vďaka tomuto podcastu sme sa dozvedeli, že aký je medzi tým rozdiel, lebo bežný Slovák ti povie, že do paprikáša ide smotana, do perkeltu nie, ale skutočne rozdiel je v tom, že do perkeltu sa najprv mäso samostatne osmáhne a v paprikáši sa varí so všetkým. Takéto vy máte akože toto rozdělení? Alebo... Asi jo. A já vlastně třeba, když já jsem vyhrál jednou soutěž ve vaření jehněčího kotlíkového guláše, ale ve skutečnosti jsem udělal maďarský perkel. No vlastně jo, protože to velmi stálo na zelenině, víně a dalších ingrediencích, ale u nás se to prostě dělá, že jo, nasyp tam maso na cibulce, zalij to vodou, dej tam kilo sušený papriky, která u nás nemá takovou tradici jako u vás. Do dneška si pamatuju na tu papriku jako z jihu Slovenska, kterou jsme měli od starky. Máme tu to je prostě chráněnou aj z nějakou... No jasně. A to bylo přesně ono, jak je tam ta tradice. A mimochodem tohle má vaše kuchyně úžasný, že tam je méně přetržený takový to pouto toho sedláctví, jo? To, co u nás se teda jako komunismem ale velmi přerušilo. Takový to, že já si do dneška pamatuju, jak krmila husy, jo? Kvůli foie gras nebo kvůli zvětšenýmu pečenka se říká. Pečeň, no. A to bylo famózní, akorát tam se to jedlo jako na hulváta, že se to zavařilo do litrový sklenice a mazalo se to na chleba, že? A my tomu říkáme foie gras, jo, a máme skvostnou přípravu. Ale tam jsem viděl strašně moc věcí, jak si vařila kečup, jak si prostě přesně sušila tu papriku a pak si jí mlela a to já vždycky, když jsem byl v Budapešti, tak jsem si přivážel prostě sušenou papriku. No. A to je zásadní rozdíl. U nás se tam prostě nasype levná paprika, která vlastně nemá moc chuť, jenom spíš barvu, mouka a pak se to spíš jenom tak dopepří, aby jsme řekli, že to má chuť. Jo. Je možné, že rozdiel medzi českou a slovenskou gastronomiou spočíva v tom, že ta slovenská bola vždycky viac taká sedliacka, kým u vás jako keby já si myslím, že jo. To diktovali ty mesta? Tak vlastně... podívej, co si řek, jako řek si brinza, jako. To je jasný venkov, to je vidiek. U nás vlastne na Slovensku je zaujímavé, že ja som sa tak dopracoval pri takomto mojom amatérskom výskume brinzových halušiek k tomu, že vlastne, že keď povieš na Slovensku brinzové halušky a spýtaš sa, že ako vyzerajú dokonale, tak samozrejme každý ti povie trošku inú nejakú úpravu, podľa jedného tam smotana nejde vôbec, podľa druhého tam musí smotana. To taky hodne řešíme u nás. No a teraz taký kameň úrazu u nás sú tie samotné halušky. A teraz proste povinne slovenské typické brinzové halušky musia obsahovať zemiaky. Čiže do cesta musia zemiaky. A keď ich nedáš, tie zemiaky, tak proste takí tí klasickí fanúšikovia tejto slovenskej tradičnej kuchyne ťa pomaly ukameňujú, že to mučné, že akože odporné. Ja docela souhlasím.
OK. A teraz ja som ti prišiel vlastne na to, že historicky, že vlastne samozrejme, že pôvodné halušky, tak ako vlastne ich Maďari vymysleli, alebo teda nie vymysleli, ale tak ako sa ku nám rozšírili, tak boli múčne, pretože sa robili na juhu, teda v Maďarsku a na južnom Slovensku, kde proste bol dostatok pšenice. A teraz ako tam vlastne brinzu doniesli rumunskí pastieri, Valasi, proste na Liptov a do týchto horských oblastí, na to, aby tam tých ľudí naučili niečo aj robiť s tou pôdou, že proste, že tam nedal sa tam pestovať to, čo na juhu, v nížinách, ale proste vedel sa tam pásť ovce, takže doniesli tam ovce, naučili tých ľudí pásť ovce, robiť si z toho brinzu, samozrejme aj spracovať ich na mäso. No a teraz do toho sa na Slovensku jedli tieto halušky, ale mal si problém, že na Liptove, a to už teraz skrátim, už som skoro mňa to zajímá tohle. Že strašne. Na Liptove vlastne si mal problém, že tam nebolo toľko pšenice. Ak si chcel halušky čisto pšeničné, tak si musel proste zaplatiť, doviesť pšenicu z juhu. A vyriešili to tým, že vlastne to opajcovali tými zemiakmi. To znamená, že pôvodné zemiakové bramborové halušky sú vlastne opajc. A akože je to odrb, aby toho proste bolo viac. Ale slovenské. A z tohto sa, no jasne, a z tohto sa ti vlastne že stalo časom vlastne, že to je dobré, že to je vlastne to lepšie. No je, protože to tomu dává. A víš, co mě na tom nejvíc chutná? Protože u nás, když se pracuje s bramborovým těstem, tak je to tak, že uvaříš bramboru, sloupneš ji, smícháš s moukou a teď z toho můžeme dělat, já nevím co, šulánky, lokše v podstatě, jako zasušit. Ale já si pamatuju halušky od svý bývalý ženy a musím říct, že to bylo geniální, že se to dělalo, že se strouhaly syrový brambory s moukou a oni samozřejmě měli strašně moc vody, ale že z toho vlastně jako, a ty to řeknu jako hanlivě, ale to myslím právě dobře, jako smrděla ta syrová brambora. Ten škrob. Že to bylo trošku škrob a že to bylo nedovařený trošku. Presne. Že já jsem je hrozně rád odebíral, jak vyplavou nahoru jako rychle ven. A dokonce já ještě vedu jako takový sdružení, který se jmenuje Gastrokroužek a vlastně moje dcera, tehdy 11letá, ta má recept na halušky. A víš, co zase se mi líbí jako v maďarské úpravě, což vy možná neděláte, že oni když dávají navrch zakysanou smetanu, což není úplně nutný jí tam dávat, tak každopádně tam dávají kopr. Okay. A to je fantastický. No na to je u nás ďalší problém. A další věc zkuste, pokud vás to zajímá, nejste přesně takový to, ne, my jsme Slováci a to se nesmí měnit, protože to je národné dědictvo, tak zkuste i tymián. Je to strašně to navoní tu věc. Ale co je pro mě jako geniálnost tohohle receptu je přesně ta syrovost brambor a pak, že ta slanina musí být na strašně malé kostičky a já bych řekl, že to musí být v podstatě mírně spálený škvarečky, aby si vlastně jako zkousnul v soustu tu slaninu, která je slaná, tu brinzu, která je slaná a vlastně to spojení těchto tří věcí. A to se neuvěřitelně dobře kamarádí. A pak ta bylina to jenom navoní. To tak sa nám dá, to sú presne tie veci, že ak sa hovorilo o tom kôpri a tymiane, tak na Slovensku niekedy už je problém, keď tam dáš pažitku, čo je vlastne úplne že typická slovenská akoby bylinka, alebo teda dochucovadlo. Tá slanina, s tým súhlasím, že väčšinou na brinzových haluškách nájdeš takú tú spečenú mesitú slaninu. Ja som zase naopak fanúšik takej tej úplne že tukovej, že mňa toto strašne chutí. Ty veľký kostky, kde je tuk. Jo. Lebo tam mám taký pocit, že jakoby ja toto milujem aj v hamburgeroch radšej, že akoby, že sa mi tam nepletie to mäso, ale že vlastne ten tuk tam robí tú funkciu toho, že vyťahuje tú chuť z toho ostatného, že to tak domiešava takým tými steroidmi, ktoré ti tak udrú proste do toho. Zkus druhou verzi, zkus si to zalít tím tukem z té slaniny a pak to tam budeš mít. Mě vždycky hrozně jako bavil ten křup a to tomu jídlu, že jo, máš tam další jakoby efekt. Zatímco teď jsem přesně byl ve valašský hospodě, která prostě přesně, halušky jsou tam taky v podstatě, protože kde jsou ovce, je brinza, jo, takže tam je to taky jako u nás jako tradiční záležitost. A přesně to bylo takhle, anebo kontrabáš. To je tam docela specifická věc, protože to je region, kde se hodně kvůli pohance. A teď nevím, jak se uvádí. Pohánka, no. A to, která mě teda neuvěřitelně chutná. Mimochodem to je slovinská, strašně jako národní věc, pohanka. No a tam jsem to měl takhle na hulvát a mě to prostě chutná, jako když to tak jako zkousneš a spojí se to. Ale perfektní věc a kopr a tymián musím říct, že taky jsem měl předsudky a strašně mě to tím bavilo. Teda o tomto som zase mal diel podcastu s Oli Čupinkovou, kde sme sa bavili o rusínskej kuchyni, čo vlastne záležitosť. Tak podívej, tam je zakysanka a pažitka. Na pelmene třeba, nebo na sibirský pelmene. A tam zase vlastne, že není brinza, lebo sa tam z nejakého dôvodu nechovajú ovce, napriek tomu, že je to horská oblasť, ale je tam teda krávské mlieko a veľa pohánky. Že proste typické rusínske jedlo sú tatarčané pyrohy, čo sú vlastne pyrohy z pohánkovej múky. Wow. A že ešte dokonca, že etymologicky, že tatarčané, že akože tatar a pohán je vlastne synonymum.
Čiže to, čo my voláme pohánka, oni volajú tatar niečo. Takže takéto proste úžasné. Že zrazu človek, ktorý akoby, že vyrastá na tom, že brinzové halušky sú slovenské národné jedlo a pritom vlastne na Slovensku akoby, že máš dosť relatívne obmedzené to územie, kde naozaj je brinza pôvodná. Jo. Tie halušky tie sú viac, lebo však to sa vlastne je všade. Ako tento spôsob cestovín, že to nájdeš aj v Rakúsku, to nájdeš aj proste v Taliansku ako ňoky do istej miery a podobné veci. Největší jako haluška, co jsem ochutnal, a to bylo, ne, to nebylo jídlo chudých. Jo, co to je? Hele, to byl jako brambor s těstovinou, ideálně to byly fleky. OK, já už vím, co to je. Se sušenou paprikou. Jo, granadýrský pochod. Jo. Čiže my to voláme, v Bratislave tomu hovoríme granadýr marš. Granadýr, my jsme tými Němcami. Taky dost štrajchnutý. A u nás to bylo taky jako ve školní jídelně, ale když jsem si to samozřejmě dal jako v autentických podmínkách, jako tehdy jako u rodičů, mě to jako zajímavě chutnalo. A zase tam byla ta dobrá paprika, jo, najednou to strašně jako ti vonilo. Toto som zmeškal v jednom z týchto bratislavských podnikov nových, skvelých Otto, a tam to robili granadýrsky pochod. Nájdeš veľa odporcov tohto jedla na Slovensku. Obľúbený hejt na toto jedlo je, že to je príloha s prílohou, že to sú vlastne cestoviny so zemiakmi. A ja mám na to ešte takú teóriu, už som to tu spomínal, že vlastne, že to je že tenká hranica medzi skvelým granadírom a otrastným granadírom je kyslá uhorka. Ako náhle k tomu nemáš kyslú uhorku, tak zrazu to je jak mac and cheese, vieš, že... No jasně, ale jenom hned mě napadá, ale já nejsem kuchař, a hned mě napadá, co by to oživilo, že? Udělej ty kostičky brambor jako opečený na pánvi a oni ti budou křupat, jo? Ty jako poměrně, tam byla vždycky jako ta rozvařená těstovina, ano. Ale přesně, můžeš to zase něčím provonit, což ale dělá ta paprika, ale já mám pocit, že tam šla určitě nějaký husí sádlo, nebo celkově máte všude husí sádlo. Jo. A to bylo jídlo, který neřeknu, protože to je těžký, to je to uo, který neumím, a to bylo drobnuo. Aha, povedal jsem velmi dobré. A to bylo, myslím, že z husí krví, jestli se nepletu, a to teda mě taky mega chutnalo. Niečo mi to hovorí. No. A ten granadír vlastne, on tam tiež človek tak tuší za tým takú tú, že z počiatku, že z núdze to vzniklo, že presne tak ako máš, že pyrohy plnené zemiakmi, čo tiež nedáva veľmi zmysel, že cestovinu naplníš zemiakmi, že vlastne akoby, že máš tam len tú hmotu a takéto nositeľa toho zasítenia a chýba ti tam niečo také, čo proste to tak dochucuje, čo v takých tých bohatších končinách vlastne by nikomu nenapadlo toto urobiť, lebo tam by proste radšej dali ten syr výrazný, to mäso nejaké výrazné, alebo aspoň teda zeleninu nejakú. Že tiež, že vlastne srandovné na tomto, že jak ta ekonomika, určitě. Jak vplývá na tento vývoj. Proto si pamatuju, že mi někdo říkal, že to je jídlo chudých. Jo. Ale jako proč ne? Jako však proč by se těstovina nemohla kombinovat s bramborem, když jsme se před chvilkou bavili o bramborovém těstě? Jo, což je stejně mouka, voda, OK, tam je vajíčko, do halušek asi jako vajíčko nejde. Myslím si právě, že tohle byl taky velký spor, který jsme řešili, jestli právě do toho těsta bramborového jako toto dávat nebo nedávat vajíčko. Toto neviem. Ja som robil brinzové halušky, som sa pokúšal uvariť raz v živote a nevyšli mi. Nevyšli mi takým spôsobom, že som si vlastne uvaril zemiakovú polievku. Že som to naškrapkal do tej vriacej vody, ale nič to neurobilo, vôbec sa nezgrcli a proste sa to tam roztopilo. Že sa tomu říká slovensky strčané. Áno. Že ty si to dáš na lopárik a takhle musíš dělat. A toto je dobre naposledy o haluškách, že toto je ďalšia vec, že vlastne halušky na Slovensku majú strašne veľa názvov, že akýby v každej doline sa to volá inak. A nám sa vlastne jediné, čo sa nám zachovalo, sú halušky a strapačky. Strapačky, že sranda, že strapačky voláme se sezelím. S kapustou. No že normálne strapačky, to slovo strapačky označovalo ešte bez ničoho, ešte iba tie samotnú tú halušku, než tam niečo pridáš. Čiže mohli byť kľudne brinzové halušky. Najčastejšie sa dokonca jedli tvarohové halušky alebo tvarové strapačky. Že ten rozdiel je ten, že vlastne brinzové halušky sa najviac preslávili tým, že brinza bola veľmi obľúbená a veľmi vyhľadávaná pochuťka vo Viedni. Dovážala sa tam proste z Liptova, teraz zo Slovenska, a teraz tam presne zafungovala tá opačná hrdosť, že vlastne my Slováci sme niečo dovážali pánom do Viedne, oni to tam proste milovali, išli sa za tým potrať a tým pádom vlastne my sme si povedali, že tak to musí byť akože nejaká fakt, že láhodka a je to pritom naše a zrazu, že tam akoby vznikla tá hrdosť na tú brinzu. Aj keď oveľa rozšírenejšia verzia halušiek na Slovensku vždycky bola tvarohová, respektíve s iným niečím, čo bol prípad tých strapačiek, ktoré sa vlastne akoby, že to voláme strapačky, za to pravdepodobne môže skôr to, že v nejakej oblasti to bolo populárnejšie s tou kapustou, lebo tam tá brinza nie je a vydržalo to, prežilo to ten vývoj a udržalo si to tú identitu a prežilo to pod tým názvom kapustové strapačky alebo iba strapačky v tej kapustovej verzii. To jo.
Čiže toto je také... To je anabáze. No, musím to spísať. A stejně dostaneš jako mrtě komentářů, který ti budou říkat, že je to vlastně možná trošku jinak, no, protože jasně, jo. Každý kraj, a to si vlastně nastínil, to zná jakoby jinak. To, co vy máte Lokše, tak na Jižní Moravě jsou latě, patenty a každá vesnice si tomu říká jakoby jinak. A to je to vlastne povede, čo som tým chcel ešte povedať, je, že vlastne brinzové halušky na Slovensku akoby, že sú len zopár takých kľúčových oblastí. Pôvodne, kdežto máš južné Slovensko, kde bola vždycky maďarská kuchyňa, sever, kde vlastne boli takí tí Gorali, tí Poliaci. Já jsem řekl Polská, ale možná to není jako polský vliv. Ale co má Polsko za národní suroviny? Brambory, zelí a pyrohy. Pyrohy, presne. No. A boršť, ale jako červenou řepu. No. A presne, a potom zase na východe sú to tí Rusíni a tí Ukrajinci. Tak. A pelmeni mají teďka mimochodem obrovské, nebo jakýkoliv vlastně taštičky jak knedlíky, že jo? Že můžeme tomu říkat dim sum, můžeme tomu říkat gyoza, jo, a pelmeně, můžeme tomu říkat ravioli, je to jedno. V Bratislave teraz taký príbeh jeden, že ukrajinská rodina, taký proste pánko, si urobili podnik na Miletičke, čo je také trhovisko proste, kde vlastne najslavnejší bratislavský Vietnam pôvodne vznikol. No a oni si tam urobili, že Ukrajinci si spravili podnik, ktorý nazvali Falafel Tel Aviv niečo, ja si to už nikdy presne neviem zapamätať. A robili tam falafel humus. A keďže boli teda Ukrajinci, tak oni tam akože neviem, či pre seba, či pre nejakých svojich krajinov, že vlastne zrazu si tam niekto uvedomil, že vlastne oni tam majú tie pelmene a je to taká podpultovka. Ale začali sa to ľudia tak nejak pýtať a zrazu teraz tie pelmene že už sa to rozkríklo, že máš tam ísť, ale že vypýtaj si pelmene. Tak som proste tam išiel, tie pelmene boli úplne geniálne. Potom sa objavili na spodku už tej ponuky, že už to teda nebola akože tajná nejaká vec. A že ja som presvedčený o tom, že do roka, že to bude čisto pelmenárna a vareniky a pyrohárňa. To čo vlastne v Prahe máte tiež už niečo, čo sa volá pelmenárna. Pelmenárna, pak je tam bystrováleček. Takže tiež je toto akože aj u vás. V Ostravě pelmešky, jo, je to je velký boom. Ale ne, tohle je ta hrdost za tu národní kuchyni. Jo, 20 let v Česku a věřím, že na Slovensku to je stejný. Vietnamci prostě dělali Čínu. A přišli na Pattaya, dělali Thajsko. Začali motat sushi. A před 7 lety s tím, že poslední 4 roky se s tím fakt roztrh pytel, každý vlastně pochopil, že mu chutná jako vietnamská kuchyně. Předevčírem jsem byl v Jablonci nad Nisou, což je úplně sever Čech a přesně bylo tam jako pěkně, to tam šupalo, jako nebylo to nějak extra jako skvělý, ale to bylo jako fakt dobrý. A přesně říkám paní, a proč tady máte smažený sýr a hranolky? No to kvůli dětem. Říkám, proč máte jakoby Pattaya, curry, kdybyste se nemenovali Real Vietnamese Cuisine, tak jako neřeknu popel, jo, ale prostě jako už se za to nestyďte, jako fakt jste to děláte skvěle a lidi vás za to milujou a chodí sem právě tady na to. Presne tento vývoj aj v Bratislave. Strašne by som chcel, aby to Pattaya a to curry, aby presne potom zase tí Thajci a proste, aby Indonézania robili vlastné jedlo. Že vlastne v tom Vietname tam nastalo niečo, čo akoby, že tým pádom sa rozšírilo aj mimo Bratislavu, že už aj v iných mestách máš tieto Vietnamy, že každý už vie, čo je to bumbonambo, každý vie, čo je to pho. No jasně, dokonce v Česku, a my jsme národ, který si udělá no to vy taky, ale zdrobnělinu na všechno, tak u nás už je bumbonambíčko. Fóčko. To řekl Mariusz Čigel, polský novinář, který jako miluje Česko a jeho knížky jsou bestsellery v Polsku i v Česku. Tak řekl, že to je národ, který si udělá i zdrobnělinu ze slova pohoda a klid, tak to už je fakt veľký. Jako. Inak, no tak bude zaujímavé toto sledovať, lebo ak na Slovensku sa ujme bumbonambíčko, tak je to vďaka tomuto podcastu, ktorý práve počúvate. Čím nechcem nikomu nič nahovárať, ale dobre, tak poďme to zaviesť. Ne, víš, co se mi líbí, ta národní hrdost, jako je to, teď když bylo otevřeno, tak jsme jeli s ženou na Kokořínsko, taková hrozně hezká oblast, jako kdybyste jeli prostě na malou fatru. Tady to jsou spíš skály pískovcový a lesy. A teď měl jsem tam prostě třeba 10 typů, kam se podívat, tak jsme si to tak objeli. A prostě tam najdeš ve vesnici, kde je 100 obyvatel, 2 Srby, který tam mají prostě Drákulovu krčmu, protože on se jmenuje Vladimír Džakula. Tak prostě stejně mu celý život všichni říkali Drákula, tak si prostě dal Drákulovu krčmu. A prostě ochutnal jsem tam ale jako mega autentickou srbskou kuchyni. Měl jsem tam ty uštipky, což je v podstatě burger. Jo, měl jsem tam jelení klobásu, perfektní domácí housky, které jsou z nějakého bosenského receptu, pečenou papriku, jako fakt poctivou kapi, jo, to super. Musím říct, že to teda bylo dost drahý a to se mi líbí, protože fakt jako měli pěknou cenotvorbu a jako neumím si prostě, co tím chci říct, představit
dva Čechy, ukrytý někde to v podhůří Srbska, kteří by tam jako se snažili kolem jedoucí jako nadchnout pro českou kuchyni. A docela by mě zajímalo, co by tam dělali. A pak bychom si vlastně mohli říct, jak moc je ta naše národní kuchyně slavná. Áno, ale zase na druhej strane, že polovica toho je, že sila tej kuchyne, druhá polovica je vlastne schopnosť tej inej krajiny prijať niečo. To máš pravdu. Lebo zase na druhej strane bol som v New Yorku v hospode Koliba, kde proste robili od webšo knedlo zelo svíčkové až po brinzové halušky, mám taký pocit. A bol tam inak, som tam našiel fotku majiteľa s Václavom Havlom, priamo jak si vošiel tak na bare, ako prvá vec. Že ja si myslím, že to bude čisto slovenská vec a bolo to taká nejaká, že zmiešaná česká táto. No ale že akože bolo to, že som tam zažil proste že aj lokálne nejaké paničky z Astorie, teda kde sa nachádzala v New Yorku a viem, že teda boli lokálne preto, lebo to boli proste azijského pôvodu nejaké pani, ktoré tam jedli to webšo knedlo zelo, teda niečo s knedlíkem. Ale zase třeba u nás je nejúspěšnější gastronomická síť Ambiente, kteří tam podnikali, měli tam něco, jmenovalo se to Hospoda a vlastně z toho pak vzniknul v Praze lokál. No, nejenom v Praze, už je i v Plzni a v Brně a neuspěli tam okay. a Tomáš Karpíšek, šéf téhle sítě, která je jako velmi inspirativní, prostě to používá jako jeho největší fuck up kariéry. Jo, takže je to složitý. Ale jinak ano, je tam ještě restaurace Praha a Kopárie, ale tak spočítej, kolik tam žije Čechů a Slováků. To je strašně moc lidí. To je zaujímavé, že vlastne, že či to nie je tým, že vlastne, že tí Slováci, pokiaľ teda dáš bokom tie brinzové halušky, tak kebyže my chceme si vo svete otvoriť nejakú reštauráciu so slovenským jedlom, a začneme ho tam variť, tak teraz takí tí trošku zbehlejší ľudia predsa na väčšinu z toho povedia, že ale toto je maďarské jedlo, alebo toto je české, alebo toto je rakúske. Rakousko-horský. A to je to isté s Čechmi vlastne. Že dáš tam řízek a už to bude vlastne rakúske. Dáš tam kúže na paprice, Maďarsko. A přesně, bude tam to, že bude vepřovej, ale že to nebude prostě telecí. Až toto môže tá kríza identity, ale paradoxne kríza identity v zahraničí, lebo zasa v Bratislave podľa mňa, že by bolo nelogické sa tu akože trápiť tým, že typická bratislavská kuchyňa vlastne nie je až tak úplne 100% slovenská, pretože to, že Bratislava bola vlastne vždycky maďarsko, slovensko, nemecko, židovská, je podľa mňa to, čo je na nej skvelé aj na tej kuchyni, že ako keby kosmopolitní. Ťažko otvoríš bratislavskú reštauráciu v New Yorku, aby to bolo uveriteľné. Ale zase na druhej strane akože nejak ma to neštve, lebo to, čo tá bratislavská kuchyňa znamená tu v Bratislave, mi príde akože, že by som to nechcel zmeniť. Že nechcel by som, aby miesto toho tu bolo niečo, čo je typické pre túto slovenskú kotlinu karpatskú a nič iné. To musí být rozdíl, tak to je 400 km od Košic, ne? A v té době to bylo kolik? 2 dny? No. Takže ten rozdíl musí být obrovský, zatímco prostě do Vídně to je kousek, která prostě jako musela mít logický vliv, vždyť jako sakra, to byla monarchie, takže jako to je velikánský a prostě je pochopitelný, že východní Slovensko musí být vždycky šmrcnutý buď východem, horama, anebo samozřejmě Maďarskem, který asi tam jako silně působilo. Ale jo, to je jako v tomhle. Já jsem taky hrozně rád, když zjišťuju třeba u nás, jako co je krkonošská specialita, jo? Co je šumavská specialita. A nacházejí se takový recepty, protože pak si můžeš být docela jistý, že to vlastně nemusí být úplně jako rakousko-uherská záležitost. Jako třeba polívka, který se říká kyselo a vlastně jde z kvásku, jako z chlebového kvásku. Jo? Chlebová polievka. Jo, v podstatě jo. Že pod týmto názvom to myslím, že poznáme. Akorát v té školní jídelně se to zase dodrbávalo, protože se to dělalo ze starého chleba, natálo se to kmínem a bylo to tak, já jsem to měl docela rád. A ještě starým mlíkem se to často dělalo. No jo, školská kuchyne. Aby sme sa posunuli, tak fenomén, ktorý tak dosť veľmi ovplyvnil na slovenskú gastronómiu a verím tomu, že aj v Prahe, alebo teda som presvedčený o tom, že aj v Prahe a v Čechách celkovo, je street food. Tomu vďačíme vlastne za takú zaujímavú vec, že v tých povedzme, že 0. rokoch ešte, ak sme boli teda zvyknutí na to, že existuje taká nejaká, že obyčajná kuchyňa, obyčajné jedlo a potom takéto fajnové, tak ten street food zrazu akoby to, že to prepojil. Že proste v Bratislave povznikali podniky a teda pod street foodom nemyslíme len stánky, kde ti niečo podajú cez okienko, ale jednoducho, že povznikali aj tie bystra s jedlom, ktoré je povedzme, že do nejakej ceny spĺňa nejaký taký level jednoduchosti, spĺňa možno aj často to, že keď si ho aj nechytíš do jednej ruky, tak môžeš si ho chytiť do jednej ruky a druhou ho jesť, napríklad kľudne tou lyžičkou. A čo sa stalo je, že vlastne toto jedlo začalo byť tak obľúbené a začali ho robiť aj tak akože skvelí kuchári,
že stratila sa z neho úplne taká tá podradnosť. Že už to nebola hanba, ani to už nebolo nič také akože horšie a menej, keď si proste dal nejaký dobrý street food. A dopadlo to vlastne, skončilo to až tým, že tuto, keď vidíš bistronomii, tuto akože covidovské menu, tak jedna celá stránka je burger a vrátane cigánskej. A toto akože viem, že nemáme akože úplne odlišné, že vlastne niečo podobné sa udialo aj o vás. A teraz ani neviem, že presne ako sformulovať tú otázku, ale teda, že ako to ty vnímaš ako foodbloger, že tento prínos? No, tak skvěle. Tak už já tomu říkám stánková gastronomie, ale ano, jako street food a stánek ještě neznamená, že ve stánku musíš dělat street food, jo? Takže toho je spoustu, ale mě mega baví ty koncepty, co jdou jako tak trošku do ulice, anebo naopak velmi třeba někam do přírody, kde mají kontejner a z toho něco vydávají, a pak jsou tady food trucky, že jo? Který už měli za sebou v podstatě 3 vlny oblíbenosti. Ano. Ale jako street food je strašně důležitý. Každý kuchař ti řekne, že když cestuje po světě, tak ho baví street food, protože vychází z té tradice, protože pokud my se tady bavíme o tom, jak vznikaly halušky, tak v Asii ten street food, to není jenom jako zděděný recept, ale to je prostě i zděděný, hnusnej, převařený hrnec, i ta vařečka, jako, tak to prostě držela její babička, jo? Takže tam je to, no proto třeba Vietnamci, když se s nima bavíš, jsou jako strašní kritici na to jídlo. Jo? Oni jako říkají, tohle vaříme Čechům, ale tohle prostě jíme my, jo. Takže oni i v té svý real Vietnamese jsou pak jako úplně jako jiný a furt nám něco přizpůsobujou. Ale to je věc, kterou my najednou nemáme z čeho čerpat. My nemáme moc velkou historii street foodu. U nás byl párek v rohlíku, kterýmu se v Českých Budějovicích říká pikador a fakt to nemá nic společného s pikem. Jo? Ale nikdo moc neví proč, když taky už jsem dostal nějaké vysvětlení. Okay. Jo? Ale pak je tady zase langoš, jo? Maďarská věc, se kterou se dneska dělají sakra jako věci. A když vidíš, nebo vůbec, když v Budapešti jdeš tím dvorkem, kde jsou ty karavany, no to je jako masakr. A najednou vidíš, co se všechno dá jakoby vymyslet. Langoš burger. Dokonca som mal v Budapešti naposledy langoš s paprikášom. Jo. Na tanieri s príborom. Jo, avšak jo, on taky, když víc chutná jako kynutá buchta, která je sprutka jako osmahnutá, takže to vlastně jako chutná víc jako kobliha, než jako umučený kilo voleje, tak je to taky jiný, jo. To kynutý těsto je hrozně jako fajn, to stejný je v pice, jako to je úplně zásadní rozdíl, pokud jíš neapolskou a pokud jíš, jak říkám, česko-římskou. tak chci říct jo, nebo spíš otázka by měla by, ano, tohle se jako strašně zlepšilo. Když dneska sleduješ, jak si s tím hraje brněnský Bůček, který si samozřejmě taky podgastoval, tak to je neuvěřitelný. A když tam Petr prostě nasolí jako koleno, vlastně jeho koncept je, že dává jídla do housky. Áno, to som bol prekvapený, keď som to uvedomil, jak to vlastne povedali v podcaste, že vlastne oni robia klasické české a slovenské, maďarské tanírové jedla, prostě strčia do tej žemle. Jo, protože přesně dá tam koleno, co jíme sakra ke kolenu, křen, jo? Tak on si prostě udělá crème fresh a křen, jo? A zase je to lepší. No. Jo? Naseká k tomu prostě bylinu, salát, jo? Že to vypadá to fantasticky, je to instáčivý jako svině. A vlastně aj ta žemla, ta brioška je vlastně jakože krůčik od knedlíku. V podstatě jako naprosto. No, pokud to vlastně jenom jako není vařený. Jinak je to v podstatě ono. Jo? Takže a to je zase ta hra. Jako. A to je jako krásný sledovat. No a pak jsou ty stánky, kde a to mě teď strašně baví. To jako v podstatě i ten nový koncept, co já připravuju, jak to vysloveně půjde tady po těch stáncích. A musím říct, že i pro mě, já když napíšu o takovýmhle příběhu, že pamatuju si do dneška, to nemáte daleko, u Zlína je Bistro Kudlov, což je, dokonce to není ani u silnice, to je prostě, měla tam ano výjezd Baťova dálnice, ale jako je to v podstatě nějaká cyklostezka, kam lidi chodí venčit psy a je tam prostě unimobuňka a chlapík tam prostě dává na chleby, dává maso, jo? A takhle jednoduchá věc a jeho partnerka peče. Jo, a pamatuju si, že dělali třeba 2 kila masa za víkend, pak jsem teda o nich párkrát psal a mi říkají, no tak už děláme 70 kilo, ale pak už mi i psali, že od nich nikdy nepíšu. Ale ne, bylo to jako skvělý začátek takovýhle toho, že najednou i pro ty lidi je to zajímavý. Jo, ono to třeba, jako oni to mají dobrý, ale třeba to není lepší, než jako kdyby si šel tady do nějaký reštiky, která je zavedená. Ale najednou tě baví ten zážitek, to, že ten příběh toho, že se prostě zkrachovali grafik, odstihuje tamhle do Unimobuňky a ty bude naštvaný, že jsem řekl zkrachovali. Ale prostě, že udělá větší kariéru
Jo, jako dneska, když je u nás kapitán Demo, který jako si dělá srandu z rapu a může za to prostě kluk, který prostě vystřídal 10 kapel a je geniální muzikant, ale vlastně jako nejslavnější je teďka jenom díky jako fejkovému rapu. Jako parodie, jo. To je tak sranda, že vlastne toto môže byť kľudne, že také dvojsmerné, že jednak tí ľudia pochutnávali všetky tie sushi a azijské všelijaké fajnoty a vlastne akoby, že tým pádom, že rozšírili si tú znalosť tých rôznych chutí. A potom sa vrátili k tým tradičným, jednoduchým, že kľudne skombinovaných z 2-3 vecí a zistili, že je to proste že rovnako dobré, že to nemusí tam byť za tým žiadna taká už utiahnutosť z toho, že vlastne, že toto je všetko, čo je môj svet a že naviac nemám. A zrazu to docenili. A to isté vlastne aj keď sa toho jedla z tej druhej strany chopili takí tí lepší kuchári. A takí tí šéf-kuchári, ktorí tiež, že napríklad, že v Bratislave teraz langoše robí Lukáš Hesko, ktorý vlastne robil v Štokholme v slávnej reštaurácii. Robí akadémiu, čo už tiež taký že polohospodský štýl, ale že proste, že tiež, že šéf-kuchár, ktorý proste, že je ten level, že vlastne by mohol variť čokoľvek, tak si otvoril vlastne teraz podnik s langošmi. A robí tam, akože dáva tam na to aj to pastrami, ale má tam aj taký ten proste ten kečup a sír a taký ten proste nejaký ten základ. No ale hraje se s tím. Každá ta položka bude určitě upravená, vyrobená, vypěstovaná a i fermentovaná určitě, protože byl ve Stockholmu. Ano. Jo? A bude to prostě rafinovaný. A zase jsme zpátky tam, kde jsme začali, jo? Že vlastně si s tím víc hrajou a pro ně, když to takhle přiblíží jako k normálu, tak přesně, jo, ale langoš, to si dám. Ty kráso, to vypadá vlastně dobře, jo. A zatímco, kdyby si řekl, tady máte náš jarní, jo, použiješ tam 8 francouzských slov, 6 italských, ty lidi nevidí, co tam je, ale tak tam chodí třeba jenom proto, že mají peníze, chtějí utratit před nějakou babou, kterou tam pozvali, nechci být sexistický, může to být obráceně, jo, a chci si tam jako dobře připadat. A jako házím to do jednoho pytle, určitě to tak neplatí vždycky, ale chodí tam vlastně jako lidi machrovat. Ale tady najednou vlastně jako vzniká zájem o to jídlo a ty si najednou řekneš, sakra, tak tohle je segedín, ale najednou to dostaneš dekonstruovaný a to maso, ty jsem měl krásně opečený a to najednou to prostě chutná líp, než když ho máš vlastně jako rozvařený ten tučný kousek. Jo? A to je přesně jakoby ono. Jo? A ono se to najde víc jako cestu k lidem a víc se to učí o tom přemýšlet. No a je to i ekonomicky výhodnější, protože kdyby dělal fine dining, tak tam bude mít jako malou obsazenost. V téhle době totálně v hajzlu a to si rovnou pojďme říct, že kdo to teď víc vyhrál než food, nevím, jak u vás můžou vydávat, ale tak kdo má street food, jako bůčku se to třeba vůbec jako nedotklo, ba naopak, jo, ten prostě teďka food trucky jsou vlastně teďka úplně jako šílenství, protože vlastně tam prostě lidi chodí o to víc. Ľudia sú zvyknutí chodí aj v zime, aj daždi, aj v zlých podmienkach prostě. Přesně tak. Takže dokonce i ten zájezdní hostinec mi teďka psali, Lukáši, kdyby stále viděl, že se prodává nějaký food truck, víme, že to tady bude, neděláme si jako naivitu, chceme prostě, jo, takže pochopitelně. A proč ne? Však se s tím dá přesně, jak říkáš. Nemusí to být knedlík, může to být jako houska, může to být žemle. Sranda inak, že vlastne ak na tým tak uvažujem, že koľko takýchto jedál sa to tak znovu objaviť a že buď nejakým twistom, alebo aj takým tým úplne, že nejakým novým prístupom, že tak ako keby, že ľudia tam zrazu proste vidia a zacítia nové veci, alebo minimálne teda, že stále, jak sa vrátim k tým brinzovým haluškám, že u toho to nejak vôbec nevidím, že proste, že to je akoby také zakraté jedlo, ktoré... Jako ten twist, jo? No, že stretneš sa s tým, že proste niekto to urobí trošku inak, že zažil som reštauráciu, kde proste tie halušky boli, že tá brinza na tom bola takou tekutejšou formou, len tak akože pošpricovaná, že to bolo také akože kvázi dekonštruované a podobne. Ale že toto ľudia proste strašne budú vždy odmietať, ako keby, že hoci aký taký nejaké babranie s tým jedlom, nejaké zasahovanie do ňoho. A pritom je to úplná sranda, že vlastne takí tí najväčší národovci budú hovoriť, že treba chrániť niečo pôvodné pred nejakými vonkajšími zásamami. A nedaj Bože od nejakých cudzích národov a cudzích kultúr si tu akože púšťať nejaké vplyv do gastronómie. A pritom aj to ich milované vlastne jedlo je o tom, že tam niekto musel doniesť z Ameriky zemiaky, aby to mohli v Liptove si tým pádom dovoliť robiť vo veľkých množstvách, nasytiť tým proste všetkých aj deti, aj starých rodičov. A brinza samozrejme, že musela dojsť z Rumunska a teda, že vlastne, že už aj ten prototyp toho slovenského národného jedla je vlastne akoby, že imigrantské jedlo, presne jak celá kultúra dovezená Cyrilom a Metodom. No, jasně. A mohli by sme pokračovať. No vlastně tím chci říct, že nemá smysl si něčeho upjatě držet. Jo? Ale jasně, asi by se dalo, jako můžeš udělat v podstatě spumu z brinzy, jo? Můžeš udělat nějakou jinou formu, třeba, nevím, jako těstoviny z
místo halušek, pokud teda opustíš dost ty brambory. Čo už vlastně se dostane k pyrohom, ale a to už je zase potom... Jo, ale můžeš to udělat třeba lazáně, na který to položíš. Můžeš udělat prach ze slaniny a z kopru můžeš udělat olej. Jo? A najednou to jako bude hravý a nevím, já zavolám Přemovi a on něco vymyslí. No jak to tu vlastně padlo to meno, já jsem tam mal ísť so Samírom z Jasaj, sme si plánovali výlet do Olomouce k Šenkovi Forejtovi, ktorý je vlastne známy tým, že tam má teda to antré, takú tú fine diningovú, úplne, že vymakanú túto. A pritom, že je vlastne známy tým, že dokáže že úplne šialené veci typu, čo to má také, že takéto bezdomovecké menu nejaké. Homeless, že nejaký holub holub z Horního náměstí, to bylo skvělý. A on vlastně jako laný, že to říká olomouckým tvarůžkům, ale tohle bylo hustý. To bylo, že třeba jako drink byl, že tam byla ta okena, že lidi jako pili okenu jako z toho, a že to bylo, on si s tím hraje, ale a to jsme měli ještě, to se jako fakt dobře kamarádíme, tak jsme, jak lidi používají taky ten hashtag food porn a vlastně ho používají v obráceném slova smyslu, tak protože nejdřív to vzniklo jako pejorativní označení něčeho, jakože no tak to je jako východoněmecký porno se tomu říkalo, jakože to je vlastně jako hrozný, ale teď se tomu říká jakože když to teda jako fakt super, tak jsme jakoby vymysleli jako hodně sprostý menu, jakože začíná to finger foodem, jako můžu vám říct, jako má to hodně chodů a je to hodně nekorektní, ale teď už by si to nelajznul, protože teď je velmi mediálně sledovaný díky jako to, že se z ní stala jako celebrita, ale bylo to mega sprostý a ve své době by to asi jako hodně jako nadchnul by proto někoho. Když dělal poslední večeři, kde chodil mezi lidma jako Ježíš a měl tam dokonce i kněze, polskýho kněze Čendlika, což je slavný jako kněz působící v Česku. A ten z toho dostal napomenutí od arcibiskupa. Takže on tam byl jako host? Jo, on tam byl jako host a on s ním konzultoval jako ty biblický odkazy. Jo. Okay. A bylo to přesně pochopitelné 12-chodový menu. V Bibli bylo to meníčko, že každý dostal jako Bibli k tomu. A byl to jako happening, uznávám. Jasné. Jako pro spoustu lidí to bylo jako too much. A Sandra sa urazí za niečo, proste, čo nejako keby... No. Len možno, že nechápu, alebo že nie sú si istí, že robí si z toho srandu, alebo že čo to vlastne, ja tým pádom sa radšej preventívne urazia, lebo je to tak akože bezpečné. To si myslím z těch úplně přesně, že se stalo. Jo, to bylo asi takový, vlastně ta nejistota je vlastně jako, je to taková nejjednodušší obrana. Ale bylo to dobrý. Já jsem u toho byl tam i Martin Žufánek a shodli jsme se. A hlavně bylo dobrý to jídlo, to je důležitý. Ježiš, hrozne by sa mi dobre rozpráva, ešte by som tam pokračoval, ale nechcem ti úplne zničiť zajtrajší deň, ktorý máš pracovný. Ne, som úplne v pohode, mne to baví, ale chápu, že máme nejaký asi stopáž. Máme nejaké stopáže a limity. Ja už vím, že hluzovka je laný. Laný, že hluzovka, presne. Tak ešte budem samozrejme k dispozícii k nejakým ďalším takýmto poznatkom. Tak ako ty si zdrojom poznatkov pre mňa a tvoj podcast, ktorý mám teraz ešte dokonca, že mám čo doháňať, že už tam máš nejaké nové časy, ktoré som ešte nový díl, No, tak sa budem veľmi tešiť teda a určite teda sľubujem, že nie je posledný krát s tebou robím podcast, teda ak príjmeš pozvanie aj na budúce a keď sa nám takto skríža cesty, tak možno už v takom nejakom regulárnom štúdiu a v takých tých naozaj tých podmienkach. A keď teda dúfam, že ľudia si to užili aj takto s takouto ozveničkou a neviem, že čo ešte nakoniec tam bude ten rozdiel. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel a že si teda prišiel nielen do Bratislavy, ale aj strávil takto hodinu a čosi a rozprávaním na mikrofon tuto v mojej robote v Socialists v agentúre a v takúto neskorú hodinu. Bylo mi ctí, já jsem jako hrozně rád a děláš to dobře, takže děkuju moc za pozvání. Ďakujem. Naopak pro mě, já jsem byl hrozně rád. Je to pre mňa veľká česť. Nebo já to řeknu, já jsem se sem vnutil. Nie. Ja som Čoje a toto bol podcast. Dopočúvali ste 49. epizódu podcastu v roku 2020. Teraz si na pár týždňov dáme od nových epizód pauzu, aby sme sa mohli vrátiť aj v roku 2021 svieži a s novým obsahom pre vás. Medzi tým určite dobehnite zmeškané epizódy a nezabudnite aj zvyšok sviatkov a lockdownu prežiť v bezpečí a zodpovedne. Šťastný nový rok 2021 vám praje Čoje a podcast.